Nic! Skupinku, prosím. Tak, hezky se postavte. Ano, ženich a nevěsta, takhle dopředu se dívat. Prosím, černou parádu, hezky usmívat, hlavičky v sobě. Tak, to bude krásné. Prosím, družičky sem, pojďte do pusledů. Ano, nebojte se. A tady pan Chán, ať je taky vidět. Prosím, prosím. Pardon, Láčku. Je mi líto, pane poručíku, ale musíte s námi. Vy jste totiž udělal malou chybu. Jakou? No, tady s tou svatbou, to jste, paní Dragičové, neměl dělat. Když jsme jí to řekli, tak vás proklela a prozradila nám, že jste se o výtěžek po těch slečen, víte? Že jste se dělili, je to pravda? Ano, a totiž jenom částečně, no, provozní výdaje, prosím, a nic víc. No to věřím. A teď vás ty ženský taky něco stály, vidíte? No, takže zkrátka ty tisícovky v tom šuplíku ní ani neužijete. No, jak tak koukám, tak je ani potřebovat nebudete. Nevěsta je bohatá, pravda. Ano, ano. Skvělá partie, pánové. No, no. Je škoda. A nemohli bychom se nějak domluvit třeba, že... No, podívejte se, já myslím, že bychom se mohli domluvit, jestli s námi budete teď, anebo až po svatební hostině, ne? A nešlo by to ale aspoň odložit do zítřka, pane. Se podívejte na to nevinátko. Do smrti si budete vyčítat, že jste ji připravil o svatební noc. Tak, postavte se hezky vedle. A prosím, všichni se dívat do aparátu. Tak, pan ženich hezky usmívat, prosím, a teď si uděláme jeden svatební políbeček. Prosím, zvedněte závoj a s úsměvem, pane ženich, s úsměvem. Slyšel jste někdy něco o božích mlejnech? Slyšel. Slyšel. Ale neviděl. Bůh mu buď milostiv.